Ahoj lidi, tady je zase Erol a vítám vás opět na serveru Mindmax. Tamhle vidíte můj dům, tamhle vidíte maják a já už jsem ve své dokončené hospodě. Teďka budeme muset ještě udělat interiér. A jinak to tady mám hrozně moc pěkný, určitě, že jo? Tady mám přístěnek pod schody, kde nebydlí Harry Potter, ale bydlí tam Creeper. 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 nebouchej, nebouchej. Já si ho tam nechám, mně se tam líbí. No. Už tady mám jukebox, to je takový základ každé hospody, že jo? What? What? Nějak mi blbnou dveře. Potřebuju promazat. Zasadil jsem si tu pár stromů, protože mi došlo dřevo. Ale tady mi to vyrostlo nějak moc blízko, tak to budu muset vykácet. A už jsem si dodělal ten maják. Teďka tam má úplně obří, gigantický oheň. Takže je to úplně super, hrozně se mi to líbí, protože je to jasně vidět i ve dne. Když je tak třeba zataženo a prší, tak je to úplně skvěle vidět. Když to tam ty lampy ty byly vidět prakticky jenom v noci. A ty mi chrochtají prasata. Ano, prasata, to je právě to, na co se chci právě teď vrhnout. Já jsem se totiž rozhodl, že udělám z prasaty rychlý proces. Ale nebudu je zabít jako teďka všechny naraz. Ale chci si tady na to udělat úplně super. Počku, no, myslím, že uklidíme tady ty zbytky, co nám zůstalo ze stavby hospody. Je to docela dost. No, teď co budeme potřebovat, co nebudeme potřebovat. Tohle můžeme vyházet. To bych se měl taky zbavit toho schnilého masa, to je... Cedulky potřebovat nebudeme, tyčky si radši nechám, to budu, se nám budou hodit nějaký páčky, nevím proč sebou tahám bednu teda. Louče sebou taky zrovna tahat nemusím, já už mi začínají pomalu docházet ty cihličky, no, slabý cihlový, no tady do své bordel bedny vyhážu ty louče. A tady mám úplně super bednu, kde mám kyblíky s lávou. Se mi budou hodit, ale nevím ještě, kolik jich budu potřebovat. A haha, já jsem si v hospodě nechal žebříky. Takže si ještě skočíme do hospůdky. A zase se nám stmívá. A jo, podívejte, jak to svítí úplně brutálně. A to ještě není úplně noc, jo. To ještě... Ty prasata. Normálně cítí tu mrkev aj přes zeď, nebo já nevím. Mám začali nějak zběsile pobíhat. Uj, tady si musím udělat ještě ten parčík tady s rybníčkem. Trošku skulturnit. No ty, tady ty stromy jsou tady úplně úžasný. A tam to svítí úplně mocně. A žebříky. No a co je? To nějaký rozbitý. Tak a teďka uděláme úplně jednoduchou věc. Budeme se muset trošku prokopat do podzemí. Já už jsem tady s kopáním začal někde, když jsem tam hledal ty, co mi Fantomas tady nastrčil ty datly. Pardon. A já tady kop... Co to je? Tady prolizá tráva. A musíme být... Tady je podlaha, takže jeden, dva. Thank you.
Jo, teď jsem se prokopl k prasatům, což jsem samozřejmě nechtěl. Ne, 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 ne. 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 Ježíš Maria. No tak pojďte za mnou. Máš to druhý. To jsem nechtěl, ale já bych je zabil, ale on tam má to malý, tyjo, to já zabíjet nechci. Pojďte. Ježíš Maria, tam mám timer, ty prasata neprolezou. Pojďte dovnitř, pojďte dovnitř. Tak, pojďte, pojďte. Pojďte. Vy jste úplně blbý prasata. Zavři to, zavři se. No. No, tak s váma budu muset udělat tady rychlej proces. Kam šlo to balí? Ono zase... Ježišmarja, tady je ještě další prase. A ne, to byl jenom nějaký bug. No, tak jsem zabil malý prasátko, no. Teďka se na mě strhnout, jo. Úplně. Už to vidím, ty komentáře. Ty jsi tak krutý a bezcitný, ty jsi zabil malé krásné prasátko. No a pistony mi stačit nebudou a no. Funguje to tak úplně jednoduše, takže jich budu potřebovat ještě kolik? Raz, dva, tři. Tři, tři, tři. A nemám repeatery, nemám redstone torče, takže stejně budeme muset skočit domů. A, což znamená, že já si budu muset toto, já si zase aktivuju chat. Skočíme domů. Takže budeme potřebovat. No, já jsem si ani ten redstone nevzal. No, vezmeme toho hodně. Vezmeme toho hodně, hodně. Co budu potřebovat? Super, tak to mi vyjde úplně krásně přesně. A já jsem si nevzal dřevo zase. Mě to tak krásně myslí. Takže, co chci? Tohle chci. Bum, železo, bum, dřevo. Tak. Ještě tady bych měl mít někde. A co to děláš, Erole, neblbni. Uděláme z toho sticky pistony. A tady nemáme repeatery, ale máme tu. Si budeme muset vyrobit. Kolik jich tam bylo? 13. Takže já jich budu potřebovat kolik? 2x 13 je 26. Ne. Takže ještě 9. Ještě 9. 9. Tak. Teďka na polovic. Já mám málo těch šutrů zase, co? Ježíš Maria. Mně se daří dneska. Hlavně, že jsem je před chvilkou vyhodil, že je nebudu potřebovat. No, to je normálka. Typický Ero.
Já hlavně mám megahafo těch kýblů s tou lávou, no. A stejně jich mám málo, jich budu potřebovat víc. Ale tak když to tam nějak šikovně rozlijem, tak ani ne. Au. No, tady musíme vyskočit nahoru. Takže sticky pistny, hop, hop, hop. Wow, wow. Odkud to je jakože napájený? Tak to je problém. Jo, takhle. Když to vidím, tak. Tak tady to funguje. A tady by to fungovat. No. A teď mi sem padají všechny prasata. No to je bezva. To je úplně nejvíc nejlepšejší. Tak jo, prasátka, vy jste trošku přeskočili události. Pro... Ježišmarja. Co jsem komu proved? Tak jo, tady budeme muset udělat trošku větší otvor, protože já ty prasata znám, oni jsou úplně, úplně totálně blbí. A dveřma je prostě normálně neprotáhnu. Takže pojďte vy svině. Ne, já jim nenadávám, jo, to je jako... Svině je normálně samička od prasátka, že jo? I tak bych to viděl, že ten jateční proces možná trošku uspíším. No polesté, no polesté. Zalez, zalez, zalez. Maria. Já jsem mi tam měl zase natáhnout přes střechu. To fungovalo úplně skvěle. Uhni. Prasata blbý. Tak já si tady nechám pobíhat, pak je někdy pozabijím. Proto.
No ale to napájení jsem teda těžce nevychytal. Protože jsem vůl. Tak jo. To je tady někde, že? V této úrovni. Ne, tak je to níž. Tady? Jo. Slyším tam dole syčet prasatka. Jak to, že si živí prase? Je to špatný. Tady totiž nesmí být žebříky, ale cedulky. Jak jsme na tom se zásobou prasat? Jo, ještě je vás tady dost, dobrý. Se mi tady rozutekly prasata všude, ty. Tak jo, tak skočíme ho my. A musíme vyrobit cedulky. Tak uvidíme, co to udělá teď. Hop. Hořící prasata. Je to velmi nepříjemný pohled, já vím. A sbíráme pečené stejky. No, kdybychom ovšem neměli plný inventář, že? Semínka nepotřebujeme. Je to hnusný, co? Ale je to tak. Tak já myslím, že funguje to tak. Ježišmarja, prase, jedno. Pojď dolů. Myslím, že to funguje tak, jak to fungovat má, což je úplně super. To byl dnešní cíl, že jo? A takže se uvidíme příště u něčeho snad trošku humálnějšího. A ahoj!